to na pravidelném pražském mapatonu lékařů bez hranic, na kterém budeme dnes mapovat pro naše týmy v Jižním Súdánu. Ale tomu se ještě dostanu. Chtěl bych vám teď v rámci prvních 5-10 minutek říct o tom, proč to děláme, jak to vlastně celé funguje, a pak vás můj kolega Pavel naučí, jak mapovat, a pak se do toho pustíme. Pokud je tady už někdo, kdo má s mapováním zkušenosti a přišel se zamapovat, tak vám prozradím, že ten dnešní task je 24.42 a můžete se do toho pustit a to poslouchat. Tak. Tohle je situace, ve které se pohybuje hodně našich týmů v terénu. Takhle vypadá mapa, když se podíváte na Google mapy, mapa hranice mezi Středoafrickou republikou a Demokratickou republikou Kongo, jaký odděluje řeka Ubangi. Vidíte tam pár silnic, vidíte tam, že tam je asi nějaká vesnice nebo něco takového, vypadá to, že tam nikdo moc nežije. Ve skutečnosti tam žijou tisíce lidí. Když naše týmy nemají mapy, nemají možnost vizualizovat data, tak mají něco takového, což je velmi komplikované, s tím se v podstatě nedá pracovat, protože představte si, že máte třeba epidemii nějaké nemoci, kde řešíte řetězce přenosu, řešíte, kde se ti nakažení pohybují, kam se přesouvají, nebo plánujete nějakou složitou logistickou operaci, jaká souvisí vždycky třeba s očkovacími kampaněmi a tak podobně. A pokud máte k dispozici jenom takovou tabulku, tak s tím nemůžete dělat nic, tam prostě nic nevidíte. Z toho důvodu si naše týmy vytváří dost kuriózní mapy, které bych vám tady chtěl ukázat. Tohle je mapa PDF. Tohle je mapa kreslená rukou. Tam vám můžu ukázat, to je přímo z jedné očkovací kampaně, kde vám můžu ukázat takovou neúplně intuitivní věc, která souvisí s očkovacími kampaněmi. To uprostřed, tam toho města Tama, to je epicentrum, kde se objevila nějaká živá nemoc. Nepamatuju si přesně, co to přesně spalničky, nebo co to přesně bylo v tomhle případě. Nicméně, když někde vypukne takováhle nemoc, tak vlastně vy musíte v první řadě začít očkovat relativně daleko od toho epicentra. Jdete nejdřív do toho vnějšího kruhu a ten odtamtud vlastně postupujete dovnitř. Potřebujete vlastně tu nemoc obklíčit a uzavřít na jednom místě, aby se nešířila dál. To znamená, že bojujete s časem, snažíte se co nejrychlejš proočkovat obrovské množství lidí a zároveň nesmíte nikoho zapomenout. To znamená, že potřebujete relativně dobré mapy na to, abyste prostě proočkovali celou tu oblast, aby vám neunikla nějaká vesnice. No a tohle je moje nejoblíbenější mapa, to je mapa kreslená v Excelu. Jako dá se s tím pracovat, něco se s tím dá udělat. Asi víte, že do jedné vesnice se dostanete přes nějaké další tři, ale nemůžete na tom dělat žádné analýzy, nemůžete si změřit, co je dál. Je to pořád velice triviální práce. Z toho důvodu je pro nás mapování tak důležité. A skutečně není vůbec nadsázka, když řeknu, že dneska budete dostávat lidi na mapu, dneska budete dostávat lidi tak, abychom se k ním dostali i my, aby se k ním dostala nějaká pomoc, nebo aby vůbec začali být uznáváni, že tam jsou. Protože tady na té mapě to vypadá, že to není, a na mapě, kterou kreslili dobrovolníci v rámci projektu OpenStreetMap, lidi jako vy, tak už to vypadá úplně jinak. Najednou vidíte, že tam je letiště, najednou vidíte, že tam těch vesnic je vlastně strašně moc, a takhle vypadá mapa, se kterou už se dá něco dělat, se kterou se už dá pracovat. Právě proto, že mezi tou první a druhou mapou je dost velký rozdíl, a právě protože my ty mapy potřebujeme, tak vznikl před 2 lety projekt OpenStreetMap, teda projekt Missing Maps. Ten projekt založili tyhle organizace nebo iniciativy, které tady vidíte. HOT je humanitární tým OpenStreetMap. To slovo OpenStreetMap, pokud je to pro vás novinka, tak to tady dneska už slyšíte ještě hodněkrát, protože to je vlastně ten nástroj, se kterým budeme pracovat. To je
Wikipedie mezi mapami, mapa, kterou můžete vyeditovat a kterou vy dneska editovat, doufám, budete. Ten humanitární tým založil projekt Missing Map společně s americkým a americkým Červeným křížem a s Lékaři bez hranic. Já vám ještě ukážu, já jsem teď se zamyslel, protože jsem si říkal, nebudu vás potřebovat, ale budu. Přece jenom vás tady zatížím ještě jedním videem, abych vám ukázal sílu mapování. A jakou schopnost je vlastně schopná, nebo jakou rychlost je schopná vyvinout ta komunita lidí, kteří mapují. Z roku 2010, když udeřilo na Majky zemětřesení. Tadyhle dole vidíte časovou osu, tady poběží čas, který jde po těch jednotlivých dnech, tady je ta doba, kdy udeří zemětřesení. Tohle je ostrov, na jehož východní části leží Haiti, kousíček severovýchodně od toho místa, kde mám kurzor, tak je hlavní město Port-au-Prince. A ve chvíli, kdy tam udeřilo zemětřesení, tak se na tuhle oblast vrhly nejdřív humanitární organizace, které ale v zápětí zjistily, že se tam prostě nedá orientovat, že se nemůžou spolu domluvit, že se těžko hledá místa, kde se má zasahovat, takže hnedka v závěsu za nimi se do toho pustili také lidé, kteří mapují s OpenStreetMap. A koukejte, každý záblesk, který tam uvidíte, tak je jedna editace mapy. A tohle je reklama. Tak, tady v podstatě během dvou týdnů vznikla extrémně podrobná mapa. Jeden můj kamarád byl zrovna tou dobou ve Spojených státech a podílel se na vlastně koordinaci téhle z té skupiny dobrovolníků, kteří mapovali a říkal takovou historiku, že že po nějaké době nedlouhé se jim ozvala americká CIA s prosbou, jestli by s nimi mohli sdílet ty mapy trošku rychleji, protože mají lepší mapy než CIA. Slyšel jsem nějakou námitu, že pokud by to byla opravdová CIA, tak by se neptala a ty mapy by si vzala. Ale to už nejsem schopný potvrdit. Dobrá. Tak. Se zkusím vrátit tam, kde jsem byl. Ano, jsme tam. Takže to, co jste viděli, bylo hodně hezký, ale zásadní problém byl, že tam byly dřív ty humanitární organizace než ty mapy. A my potřebujeme ten poměr otočit. Potřebujeme mapovat ty místa předtím, než tam začneme působit, abychom mohli mapovat efektivně. A proto vzniknul projekt Missing Maps. To, co na tom projektu vidíte, to zásadní, co na něm je, je tohle. To je Task Manager, se kterým se, nebo správce úkolu, abych to přeložil, který za chvíli uvidíte a se tím se za chvíli naučíte pracovat. Tady na tenhle ty místa zadávají ty organizace, které jsou v tom zapojené, jak Červený kříž, tak Lékaři bez hranic, ale skrze ten humanitární tým OpenStreetMap, taky spousta menších, lokálních, drobných iniciativ. Všichni tam zadávají vlastně oblasti, které potřebují zmapovat a tímhle vlastně komunikují s lidmi, jako jste vy, aby věděli, do čeho se mají pustit. Jeden takový úkol vypadá takhle. Ta oblast, tam má vlastně popíšeme, proč to potřebujeme, pak to vidíte hezky, je to rozdělené na čtverečky, kde si jeden ten čtvereček vezmete a začnete kreslit mapu podle satelitního snímku. Ten projekt má několik fází, tohle jste vy, dneska, tady, a to je to mapování na dálku. Vy budete kreslit mapy a to, co vy uděláte, tak potom tak to uložíte a převezme to po vás člověk, který ještě pořád na dálku bude tu mapu validovat. To znamená, že to validátor je člověk, který má s tím mapováním nějaké zkušenosti, takže ověří, jestli jste něco nepřehlídli, jestli jste naopak něco nezmapovali špatně a tak dále. To znamená, nemějte strach. To, co budete dneska dělat, je důležité, že to uděláte. Děláte tu první vrstvu, ten první krok mapování, tu první fázi, když udělá
dělat nějakou chybu, ještě jako vás někdo, kdo to bude opravovat, kdo to bude kontrolovat. A je vždycky trochu lepší spíš zmapovat někdo, něco, co někdo jiný po vás smaže, než přehlídnout něco, co přehlídne i někdo po vás. Takže když si nejste jistý, tak to spíš to zmapujte. No a kdykoliv to jde, tak děláme ještě mapování v terénu, to znamená nebo validaci v terénu, kde vlastně jako přímo na místě jsou týmy, které vlastně přidávají třeba místopisné názvy, ověřují správnost zakreslení těch objektů a tak dále. K dnešnímu odpoledni, za 2 roky, co funguje ten projekt, se už podařilo zmapovat téměř 6 milionů budov po celém světě a více než 800 tisíc kilometrů silnic. A zapojilo se po celém světě tento týden jsme slavili 20 tisíc lidí, kteří se zapojili. Podnesli to bylo naště víc. Tak, já jsem vám ukazoval ty čtverečky, které se můžete vzít v té mapě a kde vlastně v tom čtverečku to procházíte a hledáte. Ono je to občas dost frustrující, protože ne všechny oblasti jsou tak prostě zabydlené jako Praha. A tak můžete skončit někde kdesi, jako třeba dneska v Jižním Súdánu, procházet ten čtvereček, hledat, abyste po 20 minutách zjistili, že jste byli ještě vůbec nic, co jste tam hledali, že tam prostě žádný objekt hledat není. Je to trochu frustrující, a proto Lékaři bez hranic loni v létě spustili aplikaci, která se jmenuje MapSmart. Přezdívá se jí humanitární Tinder. A tahle aplikace nám pomáhá vlastně s předběžným mapováním. Tohle jsou snímky, obrazovky z téhle aplikace, která je pro telefony se systémem Android i pro iPhony. A tam vlastně jenom koukáte, nahoře vidíte, že máte hledat houses and roads, to znamená domy a cesty, a když to v tom snímku, který máte rozdělené na těch 6 čtverečků, vidíte, tak tam jenom ťuknete, kliknete na to, vidím, nevidím, když nevidíte, tak na to nekliknete, když jste nejste jistí, tak kliknete 2x, když tam je třeba mrak, tak kliknete 3x, a to už vám jenom komplikuju. Zásadní je, že jenom říkáte, vidím, nevidím. Pak se šoupnete dál a zase takhle hledáte. Tady je příklad ještě cest, jak to vypadá, když jsou v té aplikaci vidět. Dobrý na té aplikaci je, že se dají ty mapy nebo ten úkol se nás stáhnout a pak můžete mapovat i offline a pak se to nahraje ve chvíli, kdy už jste zase online. Takže až příště pojedete metrem nebo půjdete někam letadlem, máte program. A takhle vypadají data, která z té aplikace máme. Takhle vypadá, tohle je zrovna Myanmar, kde vlastně ty modré oblasti, nebo ta modrá plocha, to jsou oblasti, kde už víme, že něco je, kde víme, že něco máme hledat. To, co je zelený, tak tam víme, že prostě nic není, že tam nikdo nic neviděl z těch uživatelů. To červený, to jsou částečně chyby, protože to bylo jedna z prvních využití těch dat z té aplikace MapSwipe a částečně to, že tam není vidět vůbec nic. Území na tom je vlastně na to propojený mezi touhle aplikací MapSwipe a tím, co budete dělat dneska vy, je, že vy vlastně v tu chvíli, kdy už máte ty data takhle předzvykaný, takhle předpřipravený, tak už nekoukáte na takovouhle mřížku, ale koukáte na něco, co vypadá asi takhle. A to budete skutečně za chvíli koukat. A vy už vlastně víte, že na spoustu těch oblastí se vůbec nemusíte koukat, takže to mapování je efektivní. A váš cenný čas, který tady dneska budete nám věnovat, je využitý ještě líp, protože vy už fakt se koukáte jenom na nějakou malou oblast, ve které ty objekty jsou. Další věc, která je kouzelná na tom, co vy dneska budete dělat, je, že i když my po vás ty mapy chceme a chceme je po vás v nějakém konkrétním kontextu, tak ty mapy se budou vždycky používat mnohokrát na mnoho různých způsobů. Mimochodem, vy dneska možná nevíte, ale kreslíte mapy CZ, protože veškeré zahraniční mapy, které najdete na stránce mapy.cz, tak jsou ze systému OpenStreetMap, tak jsou vlastně převzaty. Takže vy vlastně to, co tam dneska zakreslíte, tak asi za 2 nebo 3 týdny vy se můžete podívat a uvidíte to na mapách.cz a to jste kreslili. Tohle je příklad jedné operační mapy, jak to vypadá. A to jsou mapy, které používají skutečně naši kolegové na misích a oni dost často ani neví, že vlastně to z té OpenStreetMap je, ale
podíváte na tu druhou řádku, tak tam OpenStreetMap je uvedený. Protože to, co OpenStreetMap je, to je prostě obrovské množství dat, který tam zavádí lidi, jako jste vy, a který se pak používají kdykoliv v té oblasti někdo další pracuje, kdy potřebuje udělat nějakou, kdy potřebuje nějakým způsobem pracovat s těmi daty a plánovat jakoukoliv činnost. Ať už jsou to Lékaři bez hranic, nebo kterákoliv jiná organizace, anebo třeba jízdní ekonomika. Tak, já jsem říkal, já jsem sliboval, že vám tady ukážu co budeme dneska mapovat. To je druhá část mého řečnění, který vás dělí od toho, abyste se mohli pustit do práce. Budeme mapovat oblast okolo města Avíl v jižním Súdánu. Avíl je tady a proč je to důležitý? A nebo vůbec proč se to celé děje? Jižní Súdán je nejmladší země na světě a je to zároveň země, která se nachází ve velmi špatném stavu. Když se podíváte na mezinárodní výroční zprávy Lékařů bez hranic za posledních třeba 5 let, tak tam máme vždycky na začátku takové žebříčky top 5, top 10 zemí podle množství lidí, které jsme tam měli, podle množství peněz, které jsme tam utratili, podle množství ošetřených pacientů. Vždycky na prvních dvou nebo třech místech je Jižní Súdán. Ve všech těch žebříčcích je Jižní Súdán. Je to země, která zaměstnává ze všech nejvíc. A bez ohledu na všechny ostatní katastrofy, o kterých slyšíte, tohle je opravdu velmi komplikovaný kontext. A jedna z mnoha věcí, nebo ta země je relativně nebezpečná, tam pravidelně prostě dochází k různým střetům mezi různými etnickými skupinami, mezi vládou, rebeli a tak dále. Ale oblast okolo toho města Avíl je relativně klidná. Takhle to vypadá, když tam přistáváte, tohle je Avíl z letadla. Tohle je naše mise, kterou tam máme, naše mise Lékaři bez hranic, kde máme stabilně asi 25 mezinárodních spolupracovníků a asi 200 místních spolupracovníků. Ten poměr víceméně všude na světě u Lékařů bez hranic je takový, že na jednoho mezinárodního pracovníka patří 10 místních spolupracovníků, kteří vlastně se o toho člověka učí, pracují v nějakém týmu a tak dále. Takže tady máme ten poměr, ten náš zásah je tam poměrně velký. Tohle jsou budovy, které za chvíli uvidíte ze satelitu. To jsou takzvané tukuly. Tukul je takováhle tradiční africká stavba, která má buď hranatý půdorys, anebo kruhový půdorys. A proč to děláme? Bych vám chtěl ukázat na dvou takových příkladech, kterými už pomalu předám slovo potom Pavlovi. Tohle je jeden z našich místních spolupracovníků. Je to náš kolega, který se stará o něco, co se jmenuje Outreach Activities. Je to vlastně takové práce v terénu, výjezdová činnost, já jsem nikdy ještě nepřišel na to, jak se to překládá správně. Nicméně vám vysvětlím, co to je, a pak mi třeba pomůžete s tím překladem vy. To, o co se tenhle kolega stará, je vlastně to, že my jsme schopni ošetřit nějaký spektrum pacientů, ale jiný pacienty dokážou ošetřit třeba jiné organizace, nebo víme o tom, že jsou nemocnice, které jsou specializované na nějaký typ potíží, které jsou jinde. Jsme schopni zajistit převoz těch pacientů, jsme schopni zajistit zorganizovat to, že někdo jiný ošetří. A dost často se nám stává, že se třeba o takových pacientech dozvíme. To znamená, že tihle naši vlastně výjezdoví pracovníci, jedna z podstatných částí jejich činnosti, kromě zdravotnické osvěty a dalších aktivit, kde vlastně jako říkáme o tom, že tam vůbec ta naše nemocnice je, kde ji můžou hledat, proč tam se mají vypravit a tak dále. Tak jedna z těch podstatných částí je to, že se vypravují že vlastně kontaktují lidi, pacienty, které jsme někdy v minulosti potkali, zjistili jsme, že mají nějaký problém, se kterým nemůžeme pomoci my, ale můžeme zajistit, aby s tím pomohl někdo jiný. A tyhle lidi najdou, kontaktují a pak se s nimi, pak zajistí ten převoz.
Takže představte si, že se snažíte někoho najít a skontaktovat v zemi, kde není mapa, kde nejsou žádné adresy, o kterých můžete mluvit a kde vlastně jako není moc podle čeho se orientovat. Takže to je dost komplikovaný a zrovna tady tohle je přesně příklad aktivity, která vlastně ty mapy hodně pomáhají. Takže to je jedna z věcí, kde my vlastně mapy v tom okruhu kolem toho města Avíl, na kterých dnes budeme pracovat, tak tam potřebujeme. Tohle je druhý příběh. To je můj kolega Standa Valíček, farmaceut, který právě teď je na misi tady, což se zdá, že to je kousíček, ale ono po těch příšerných cestách už jsem byl upozorněn od Standy, že to kousíček není, protože se tam jede asi 8 hodin do toho Avílu a v období deštů se tam nedá dostat prakticky vůbec. Mimochodem na té stejné misi teď konce taky Tomášovi. Jestli jste četli jeho knížku, tak on je teď asi 10 dní tady, ale jinak se zase vrátí tady a bude tam až do března. Nicméně tady historka není o Tomáš Čepkovi, ale o Standovi Halíčkovi, který je farmaceut, ale protože ten člověk na misi dělá spoustu různých zákroků, tak mě před Vánocema posílal takovou docela zajímavou historku, která se mu tam stala. Teď se nalekněte. To vlastně část, kterou byste čekali v prezentaci o mapování. Ale týká se to jednoho případu, který on tam vlastně, kterého on se stal svědkem, nebo kterého asistoval. To, co vidíte vlevo, to, co ta bílá kulička, to je embryo na správném místě, to je to, kam má vajíčko dojít a tam, kam dojde v 99 případech. V jednom případu ze 100 dochází k něčemu, čemu se říká mimoděložní těhotenství, kde to vajíčko skončí ještě jinde, zpravidla tam, jak to vidíte vpravo, ale výjimečně se může stát, že se ta dutina protrhne a to vajíčko skončí někde v oblasti, které se říká regresiv prostor, přichytí se na nějaký hodně prokrovovaný orgán, jako jsou játra nebo ledviny, a tam se vlastně nám vyvíjí. Je to úplně extrémně raritní věc a pokud se na něco takového přijde tady v Česku, tak se okamžitě přistupuje k tomu, že se takový těhotenství ukončí, protože to je nebezpečný pro matku, je to nebezpečný pro dítě a přijde se na to hrozně rychle. Jenom abyste viděli ty čísla, na asi 10 000 pozitivních těhotenských testů dvě nebo tři vajíčka můžou skončit tady v tomhle prostoru. Ale jak říkám, přijde se na to rychle a tady v Evropě k tomu prakticky nedojde. Jenže když jste v Jižním Sudánu, tak tam předporodní péče začíná třeba 2-3 týdny před porodem, jestli vůbec. Dost často až prostě ve chvíli, kdy začíná porod, tak se začíná něco podobného řešit. A takováhle věc je v podstatě vyloučená, že by se tam stalo. Co se stalo Standovi na té misi? Tak se stalo, že vlastně jim tam přišla mladá rodička, která se tam dostala ještě z poměrně velké dálky. Přišla tam s tím, že začíná rodit. Bylo jasný, že to nepůjde přirozenou cestou, takže přistoupili k císařskému řezu. A jakmile řízli do břicha, ještě ani neprořízli dělohu, tak z toho břicha vylezla živá holčička. Zdravá, pohodě, pokroucená, ale živá. Pravděpodobnost, že se něco takového stane, jsem říkal si 2-3 případy na 10 000 pozitivních těhotenských testů. Pravděpodobnost, že to přežije to dítě, je skoro nulová. To je v podstatě vyloučené, že by se něco takového mohlo stát. A pravděpodobnost, že by to přežila, kdyby nevěděla o té naší nemocnici, kdyby nedostala odpovídající lékařskou péči, je nulová jak pro tu matku, tak pro to dítě. To se prostě nestane. To mohly být dva mladí lidi a nejsou. A tohle celé se podařilo proto, že ona se mohla dostat do nemocnice. To se stalo proto, protože ona věděla, že tam jsme a že jí můžeme pomoct a že my jsme věděli, my tam poskytujeme takovouhle péči. Takže já mám třeba celá dobře mapuje, teď už nebudu to dál zdržovat. A myslete na to, že jsou zatím takovéhle věci, protože to prostě, to, co budete kreslit, tak my fakt za chvíli používáme. Naše týmy, které jsou teď v Jižním Sudánu, já jsem s nimi v kontaktu, protože se zrovna na ten mapovací úkol starám, tak s tím začínají pracovat teď na začátku února. Takže vaše práce bude velice rychle využitá a já vám se budu snažit potom dostat nějakou zprávu o tom, co přesně jsme s tím dělali. Tak děkuji za pozornost.
se to naučit, tak teď přichází konec toho vytečení. Tak v té hlavní stránce
tady důležitý těch jednotlivých úkolů je to, že každý úkol má svoje unikátní číslo, kterým se dá vyhledat. Uděláme s tím naším úkolem. A tady vidíme vlastně tenhle progress bar. Oranžový je to, co je ještě rozdělaný, a zelený je to, co je to znamená, že tenhle úkol, nebo co je jako rozdělaný, ale už se čeká na to. Tenhle úkol třeba už je 100% hotový, což je skvělý. Je třeba dobrý, pokud by vás tohle mapování bavilo a chtěl byste to dělat i sami třeba doma, tak se občas podívat podle stánku, zvlášť v době, kdy jsou nějaké třeba přírodní katastrofy, tak určitě bude co mapovat, objeví se to tady v prioritách. Najdeme si teda teď náš úkol, který budeme dělat dneska, což je číslo 2442. Co vlastně budeme mapovat, protože samozřejmě svět se stává ze spousty věcí, z řek, lesů, budov a tak podobně, ale v tomto konkrétním případě, co je potřeba mapovat, tak jsou residential areas and buildings, což znamená obydlené oblasti a budovy, zřejmě proto, že prostě pro tu konkrétní misi ty ostatní věci nejsou potřeba, nebo nemají takovou prioritu. Co je ještě tak důležitý dále? A na co je dobrý se potom dívat, když člověk přímo už mapuje, tak další jakoby specifikace toho, jak se má mapovat. Což znamená třeba to, jak se mají klasifikovat zmapované objekty, což si ještě kterým se dostaneme. A třeba nějaké typy na klasifikační šťávky a podobně. Tak jo, teď známe docela už teorii, tak se pustíme do mapování. Což děláme tady. Jo, zapojit se, jo.
když jsem na tohle kliknul, tak čtvereček dostal žlutý okraj. Což znamená, že je uzamčený. To znamená, že nikdo jiný nemůže se úkol teď v tuto dobu otevřít a pracovat na něm, nemůže vymazat moje věci, které já tam kreslím. Ještě se potom dostaneme k tomu, jak z toho zase zpátky, až to budeme hotový. Ale teď se do toho budeme pustit. A důležitý to je, jak Honza tady říkal, nějaký to kouzelný slovo JOSM a tohle, tak to nás teď nebude zajímat, protože vy můžete tu mapu editovat pomocí různých nástrojů. A my budeme dělat s takzvaným ID editorem. Což je velmi jednoduchý nástroj, ve kterém prostě umí mapovat jiné babičky. Takže tady z této nabídky zabereme ID editor a otevře se nám nový okno. A tohle je přímo editor, teda ID editor, ve kterém kreslíme okno Steve. Pokud si to otevíráte poprvé, uvidíte nabídku na prostě instruktážní jakoby, materiál, což si možná projděte, to asi zajímavý, já to teď přeskočím, ukážu vám. Zatím v pohodě, nebo si někdo? Jo. Edit now. Tak, otevřela se mi mapa a vidím na ní ten svůj, označený jako fialový čtvereček. Můžeme kreslit i mimo něj, ale je to vlastně kontraproduktivní, protože tím zasahujeme do už jiného úkolu, který může dělat někdo jiný a vlastně nemá to moc smysl. Když jsme se tady přečetli, že máme mapovat budovy a obydlené oblasti, to znamená, že budeme mapovat plochy. Ten editorál nabízí možnost mapovat taky body a čáry, co by bylo třeba body, čáry, silnice, řeky, ale to nás teď nebude zajímat, protože my chceme mapovat oblasti. Budova bude taky oblast, v případě, což zúraznil. Najdu si teda na mapě nějakou oblast, co bych označil za zemřenou. Což opět zase tady vidím v instrukcí, že obydlená oblast a nazvat takovou oblast, kde jsou dvě a víc budov. Já jsem to tady viděl. Jo, někdy se vám může stát, že v tom čtverečku nic takového nebude. Prostě bude to puš nebo poušť. To vás nemusí trápit. Úkol opustíte, což vám ještě ukážu. A jdete dál. Prostě takové oblasti tam jsou. Ačkoliv díky Mapslajku se to daří. No, dobře, jdeme mapovat. Thank you.
dělat oblast. A klikám. Ta, nemusí to být zase jako příliš přesný. Důležitý je, jak už jsem říkal, aby týmy v terénu viděli, že tam něco je. Důležitý je, aby to jak štéček korespondovalo a nebyly tam nějaký nesmysly, nebyly ty domy rozpolený v tuhle a podobně. V momentě, kdy mám vlast hotovou, tak dvojklikem ji dokončím. Tím, že ji dokončím, tak tady se mi otevře nabídka, protože teď jsem nakreslil jakýsi obecný tvar, mohl by to být les, voda, park, tak já tomu chci dát atribut, že to je vybraná oblast, to znamená, že budu tady Land Use Features, v češtině, to bude, nevím, nevíte někdo, jak je to v češtině? Rezidenční oblast. Využití krajiny. Využití krajiny. No to první už tady je. Residential area. Hotovo. Tím to mám označený a mohl bych už mapovat další oblast. Co je důležitý, extrémně důležitý, je si tu práci průběžně ukládat, protože to, že jsem teď nakreslil a označil, je tak důležitý, že značil, co to je, tak to je jenom můj prohlížeč. Vlastně není to ještě v OpenStreetMap a pokud bych já teď zavřel ten prohlížeč, anebo když se stává, aby spadla Wi-Fi, spadla Windows, cokoliv, tak se to ztratí. To znamená, že uložím. A Honzo, máme nějaký hashtag. Honzo? Nějaký hashtag? Máme nějaký hashtag pro hashtag? Ne, to je jenom základ. Dobře. Takže, OK. Pokud dám uložit, musíme ještě dát potom uložit tady. Tady můžu připsat nějaký svůj komentář, pokud by tam bylo něco důležitýho změnit. Save. Tímhle s tím už o tuto změnu nepřijdu, ani kdyby můj počítač najednou spořil. Prostě už tam je. Pokud mám pojem barák, tak je to velmi podobný. S tím, že tady vám prozradím takový trik na tyhle tukuly. Pokud mám pod, tak ho naklikám takhle jako. Nemusí být tak přesně. Dokončím ho a v momentě, kdy zmáčknu očko. Ne. V momentě, kdy jo. Jo. Teď si ho označím a zmáčknu očko. A mám z toho krásný kruh, který můžu ještě případně posunout, aby tam pak seděl. A je to. Tohle to meníčko, jak ho pozvat. Takhle v tu menšku to můžu případně ještě rotovat, posouvat, udělat z toho čtverec, nebo to smazat. Budovu označím, radši se podívám do task manageru, jak to označím budovu. Buildings. Všechno se označuje jako budovy. Že se modej do mapování
mapování a označit za hotové. Pokud bych to označil za hotové, tak si bych si měl být jistý, že už vlastně není co víc tam jako zmapovat. To by vlastně nehlásil. Už tam prostě není žádný barák, který bych zapomněl zmapovat. Což rozhodně teďko není pravda. Takže dám končím mapování. Asi bych ještě mohl případně dát poznámku. Dejme tomu špatný rozlišení ortofota nebo prostě jakoukoliv poznámku, kterou mám pro lidi, kteří to budou mapovat po mně. Ukončím mapování a tím se Boha odemkne. Tím pádem teď může přijít někdo jiný, chodící mapovat za mnou. Tak na nás mávněte, přiběhneme a pomůžeme vám. No?